hodně lidí jako z těch dvou klubů, tak slyším, že jako si to nepřáli, tuhle sérii. Ani Hradec si to nepřál. Kvůli čemu? A já si myslím, že se opravdu spíš bojí všech těch, no prostě toho, že ty východní Čechy budou hořet. Trošku na to koukám tak, jako že tahle série uh, Liberec Olomouc, že šla do pěti, že by to mohl být takový ten jako cap changer trošku, že Liberec byť na Spartu umí, byť je to strašně kvalitní manšaft, tak má pět těžkých zápasů v nohách a myslím si, že Sparta je porazí a Hradec s Pardubicema bude strašně těžká série, to si myslím, že bude jízda. Přesouváme se do druhé části zimáků, kde už směřujeme ke čtvrtfinále playoff než dojedeme ty první dvě, které tady probereme, tak už se nám dohraje i zápas Liberec Olomouc a budeme vědět, kdo na koho narazí ve všech těch čtyřech sériích. A do té doby, než si to poslechnete, každopádně začínáme. Třinec Motor, Mikeš, už můžeš na mě. Je to tady, bo přijdou do akce, hele. Poprvé spolu se tady tyhle ty dva týmy utkají a dokonce Český Budějovice mají na Třinec lepší bilanci, tak myslíš si, že se tady můžeme dočkat překvapení? Uvidíme, nevíme, spousta, spousta, spousta neznámých. Já řeknu, vykopnu to takovou jako specialitkou, když jsem si projížděl útoky, tak jsem našel ze všech těch, ze všech těch čtvrtfinálových týmů jsem našel jediný útok a to je Pech Simon Valský, který mu je 100+. Jo? <laughs> Takže tam se dá říct, že tenhle útok má opravdu zkušeností na rozdávání. Jo? Tímhle bych jako vykopnul. Jinak Zjalej je to... jak víno. Jo, přesně tak. snad to nebude zkvašený víno. Budějky v tom předkole mě velmi příjemně překvapily produktivitou, hrou, rozložili si, První lajnu postavili kolem Gulaše, druhou kolem Herise, třetí kolem Pecha. Že mají to tak jako ty tři lajny, což už je dobrý, že mají tři lajny, mají, mají rozloženou tu sílu. Těžko říct, samozřejmě Třinec je monstrum, všichni budeme čekat, jestli bude ten beast mode zase jako zapnutý, jestli zase to bude ta mašina prostě na, na vítězství, bude otázka, koho dají do brankoviště, jestli bude od začátku kacetl nebo nepůjde, jo, to, to už se necháme překvapit. Potřebuje Třinec zapnout ten beast mode? Nebo v něm si myslíš prokazoval v základní části, že ho má v sobě furt? Já ti něco řeknu. Já jsem dneska... To, jako to bych já dneska tím čekal. Co povím. Já, já jsem dneska právě, protože máme natáčet Zimák, tak jsem vytočil číslo našeho bývalého kolegy Ondře Kuchaře, a první, co bylo, on mě ani nepozdravil a on mi říkal, ty vole, vůbec mě nic neptej, já nic neřeknu. <laughs> Takže tím ale já jsme myslím, ten, že do té funkce docela zaplul. Tím, jako. jsme ten, jo, tím jsme ten hovor ukončili, Přeji, jsem mu hodně štěstí, že se na ní v neděli těším, že se na ně přijdu podívat. Takže takhle. aby jsme věděli něco úplně jako z té kabiny, tak víme prd. Jo? Ale tak <laughs> to, <laughs> jsem rád. tak, tak. To začíná to je, dobře, ale... to je špatná zpráva. A dobrá zpráva je, že si myslím, že ho určitě potřebuje zapnout. Já, když se s těma hráčema hmm. nebo s těma lidma v střince bavíš během toho roku, tak co z nich cítím já, tak je a, hrozná pokora. Víš, jako, ono to jako zní to jako fráze, jo, ale svým způsobem podle mě hrozí jako nebezpečí, že když hodně vyhráváš, tak narosteš a seš na té hrušce, protože si myslíš, že přece seš ten borec a seš ten, který vyhrává. Já to třince cítím naopak to, že máš jako hroznou pokoru ke každému soupeři, ke každé sérii a, a, já se vsadím na milion procent, že oni se teďka nevidí semifinále, protože mají český buděvici, který bys prostě měl přejet a my všichni tebe budeme říkat, že, že vejknou. Hmm. Oni 100% k tomu přistupují k prvnímu zápasu jako k poslednímu zápasu finále. Mají v, v sobě podle tebe stejný oheň jako v těch čtyřech titulových sezónách? takhle dobrý tým, ty, ty hráči jsou tam, někteří jsou tam jako fakt dlouho a to, to jako nevyhasné, o tom, o tom nepochybuju, že ho mají. Já bych, to se říká Pavel, že ten beast mode potřebujou, tak je tam obrovský oslabení teďka, když přišli o top beka, který ho, víme, že to je Čerešňák, že to je Kempný ve Spartě. Jo, že každý ten tým má toho, je to jeřábek prostě. toho beka no. a oni o něj přišli. Tam jo. já vidím velký oslabení. Druhá věc, uh, Ružička vožení lek nestrašil, top 3 v bodování a za něma je Marko Daňo, který už má ale skoro dvakrát méně bodů než tíhle ti tři. Takže nevyrovnaný tak... line. Je to za mě strašný rozdíl v tom, v tom bodování. Jo, samozřejmě playoff, playoff. Jo, jako... Daňo zase zraně, měl zranění, jako měl jako Další věc je Čenčela, který se vrátil z Pardubic, nevodehrál tolik zápasů, ale má v podstatě bod na zápas. Hmm. Jo, takže on může být zase ten, kdo, hmm. kdo nastartuje. Plus, plus můj v úzovkách jako ne, že by to byl úplně můj nejoblíbenější hráč, ale prostě mě baví hudáček. Přesně. Věděl jsi, že to řeknu. Věděl jsem, Věděl že jsi. to řekneš úplně Protože jasný. on může být, on může být jako geniální. Samozřejmě má, má výpadky, má občas jako hrubý fauly nebo nesmyslný fauly, ale to taky k tomu geniálnímu hráči patří. No. Takže tam je, může to být nahoru i dolů, jako, ale Třinec je prostě mašina a, a já ho jasně favorizuju. No, já nechci říct, když jsme tam měli Martina Podlišáka, tak on ten mikrofon úplně učila teď, teďka je nebo hrobný. <laughs> <laughs> ale, ale dobrý, bude tě slyšet aspoň. Jo, bude. super, super, funím do něj. Hele, mně ještě tam přijde jedna zajímavá věc na této sérii, že vlastně ty si řekneš, koukáš na Budějovice a říkáš si, ta teďka vlastně čekáš, jestli to na sebe vezmete Milan Gula, že jo. Pak si na druhou samozřejmě řekneš, ty bláho, teď moje 38, tak vlastně to by asi vlastně nebylo úplně fér, že jo. A teďka se koukáme na ten třinec a ty to čekáš od toho ružičky, že to na sebe zase vezme, že ten to zase potáhne. No jemu je taky 38, že jo. Navíc Guli měl, teďka oni hráli tři zápasy a guly má čtyři góly. Jo. Takže tam ta kombinace do přesilovky, pech na že jo, protože ta, ta přesnost je neskutečná, ty přihrávky, i když to musí být žabka přes tři hole, tak spadne prostě na centiák přesně, no a, gulaž Gulaš to prostě uklidí. Takže tam, tam jako ano, ta kvalita je obrovská, ale... Jo, jo. Co se týče třeba způsobu hry, tak bavili jsme se v našem předsezoním preview o tom, že od motoru čekáme, že to bude ofenzivní mašina. No, tak teďka přichází playoff, tak tady máme defenzivní mašinu, úžasný stroj. Mně to zní vlastně jako úplně recept na to, že si prostě motor vyláme zuby na té úžasné defenzi Bude to tak? A nebo, a nebo, prostě Gulaš má čtyři góly, Harris má čtyři góly. A Harris se mi hodně líbí teda. Jo. jo ta, takže, ten... takže, uměj, uměj. Já uměj? bych tam ještě proložil jednu věc pro oba týmy stejně. Je to strašná dálka. Jo, vem si, hmm. že, že z Budějic do Třince pojedeš 6 hodin. Záleží, je má lepší autobus. bývalého ligového fotbalisty, to je skoro jako do Polska. Zahraničně. <laughs> <laughs> Prosím tě, kdo takovýhle moudro vypustil. Um, krop, jo? Jan Krop, Aha, když no. říkal, že by měl jít z Teplic, takže by ho taky třeba mohli nějakým způsobem zaplatit, když by měl jít do té Karviny, do té Karviné, pardon, omlouvám se všem Karvinákům, nesnáším, když se říká v Karviní. A každopádně, je to pravda, no, no, ale... taková pardon, to se za mě, na mě zase bude Ondra <laughs> zlobit, že jsem udělal takovouhle odbočku a ještě si, navíc si odčinci. Ale já tam ještě vidím jako jeden problém, zase na druhou stranu pro pro motor, protože v tom posledním zápase před kola se zranil Mikuláš Hovorka. A jestliže ti takovýhle klíčového beka, který je fakt roste, mně přijde jako každým zápasem snad, protože ale já dokončím je to, když ti takovýhle beka odnesou na nosítkách, tak to nevěští teda nic moc dobrýho, že by mu hráč Odvezou, Pavle, 4. už tam byly kolečka dole. Jo, tak ho odvezli, to je pravda, odvezli, no. no jo, samozřejmě. Jo, a tak je to jeden, back, na jedné straně, druhý na druhé straně. Jo, ale, ale si myslím, myslím, si, že pro ty, v téhle sérii, pro ty Budějovice, je ten hovorka mnohem důležitější, v téhle sérii konkrétně, než Jeřábek pro Třinec. Jo, že já si myslím, že Třinec zvládne tu sérii bez Jeřábka, motor nezvládne tuhle sérii bez hovorky. Bude mít, já si myslím, že třeba s ním by hrál vyrovnanější zápasy, takhle čekám, že to bude 4-1 pro třinec, takhle na, na tvrdotí. Tak, 4-1. asi 4-1, jo. Hustý. No. Jo, 4-1. Golmani, vy jste to naťukli, pojďte to dohrát. Ale já ti ještě řeknu jednu věc, jo, že ty jsi říkal ofenzivní Budějovice, mě to trošku jako zklamalo, jo. protože já když si pamatuju, jak hrála třeba ale to zklamalo. Když si pamatuju, jak hrála Plzeň pod, pod, pod Ladislavem Čihákem, jak, jak, Čihák pracoval s, s, Tomášem Martincem Hradci, tak jsem čekal, že to se to bude tomu hodně blížit. Jo? Ale zase na druhou stranu možná si jako uvědomil, že nemá k tomu takový materiál, takový třeba tak dobře lítavej, takže nezvolil takhle jako hodně divoký styl, který je opravdu plný napadání, plný střel a soubojů. Mně ty budějci přijdou, nepřijdou mě prostě takový, jaká byla Plzeň. Původně jsem to čekal, ale možná to ukazuje i právě to, že ten trenér si přečte to, co v tom týmu má, a, a hraje s ním, na co ten tým má. Hmm. Jo? A ty se splne Goldmany. Hele, mě by zajímalo, kdyby, kdyby teď jako Mikeš byl na té lavici toho Třince, koho by do té brány strčil? Protože to tysto, ty golmany za prvý musel by si vidět, vidět, Musel by si vidět denně na tréninku. A za druhý mě by to řekl trenér Golmanů. Já toho člověka. A vě, věřil bys mu na 100%, že když to je trenér... trenérská odpověď, hele. No ne, ale v této době to je takhle posunutý. Jako, že ten, tak? vidí, vidíš tady u repre, že vlastně kolika říkáš, že ten trenér zní jako alibista, ale jako ne, protože už to je nová samostatná jednotka, kdy trenér brankářů fakt mu řekne, dej tam tohohle, dám. Hm? Jo, jo je je tak, samozřejmě, vědí? že ho můžeš někdy, můžeš ho někdy jako. Ho. můžeš jo. ho přetrumfovat, ale já zatím tomu nemám žádný důvod a dělal jsem to i v mládeži a dělám to teďka i v Přerově, kde, kde prostě Jirka Sklenář mi jenom oznámí, co se bude dít jo? a já to takhle od něj chci, protože ten člověk jako je kompetentní a, a má plnou důvěru. Jako to, kdybych já mu řekl, mmm, takhle ne, no, tak jak se bude ten člověk cítit? Jako? Hmm. To, to Třeba ve fotbale je to tak, že to musí být jako sladěný i způsobem hry. Je to taky v hokeji, že vlastně potřebuješ od toho golmana trochu někoho, kdo je na jedné vlně s tím, jaký chceš hrát hokej. Nevím, jak je to ve fotbale, ale v hokeji, když Golman chytí všechny puky, tak vyhrál nebo se remizoval, protože nedostal gol. No. <laughs> ne, vybíráš si prostě kvalitního golmana. Mm. Nevím, nevím, asi, asi zas tak daleko moje vědomosti nesahaj, ale nevím, co bych musel dělat. Jako chci hrát útočně, tak jak bych si měl vzít golmana? Jako, nebo, no, jo, může, jako... může, se ti stát to třeba, co se povedlo kometě, podle mě s Kavanem, že ty tam najednou strčíš toho mladého kluka a máš pocit z toho týmu, že ti začne třeba jako opravdu i kvůli němu hrát líp dozadu, protože si říkají, máme tam mladýho. Tak, tak... Musíme mu víc pomoct, jo. musíme být zodpovědní. To jsou takové ty věci, které jako fungují. Ale v playoff už tyhle ty lety srandy. Píš, si řekneš, jakýho mám Golmana, ne jako, jakýho vezmu Golmana, to samozřejmě se bavíš o penězích, o kvalitě, o možnostech, ale řekneš si, mám Golmana, který má skvělý první půlk, ale třeba je, je tam pozdě na dorážku tak musíš mít obranu uspůsobenou k tomu, aby ty dorážky nepřicházely. Takže ty to spíš uspůsobuješ tomu golmanu jo jo jo, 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 jo. Zajímavý. No, a proto jsem třeba zvědavý, jestli Dominik Grachovina nám spustí v Česku to, co třeba uměl udělat v Finsku. A co jsme tady asi viděli jako jednou v té sezóně, kdy, kdy Budějovice šli do uh, semifinále. To se trošku vzadem k jeho uh, výroku, bojím, co to bude. No, že bude chytat hrozně dobře. Jo, to myslím, že to nic něčem uvidíme. Jo, to, to může být ta věc, která to třinci hrozně znepříjemní, že se ti hrachovina zblázní, postaví se ti na hlavu a, a Milan Gulaš ti dá z přesilovky dva góly a třeba Třinec, třinec prohraje první zápas doma 2-1 a najednou se začnou dít věci třeba. Třeba, uvidíme. Popojedem. Jaký kom... je tvůj typ, Mikeši? No vlastně můj, to je můj ještě nejde typy, no, no jasně. 4-1 13. Já bych se nebal, jako třinci, jako asi straním trochu, nebo ho favorizuju, ale nebal bych se říct, jako čtyři 2 to si myslím, že zase Budějky jsou určitě schopný, jako ty dva zápasy, jako fakt vystřílet, hmm. že na, to, na hmm. to má jiná. Pojď. Na 4 1 jedna. Čtyři jedna. to nebo třinec. Na třinec. Jasný. Třinec semifinále, dobrý. Kometa Litvínov. Pěkná série, pěkná série, dva kluby, který mají samozřejmě hodně fanoušků, živelné fanoušky, a co na ledě? Mrzí mě to vůči Litvinovu, že jim nehraje Jax, tam se hodně zlobím na, na, na rozhodnutí disciplinární komise protože za mě dostal čtyři zápasy za čistý zákrok, za který si, jako do kterého si šla na jeho sám. Já tam vůbec nevidím a subjektivní názor. Zhruba desetkrát jsem si to rozfázoval, ten, celou tu akci a, a, a fakt tam nic neschledávám, takže mrzí mě, že zase přišli o dobrý obeka. Kometa je pro mě... Dostal straš... tuček. <coughs> přesně tak. Stejné chyby. No, ale... že to není kvůli zranění, ale... No. Je takový, jakž takž. No. <laughs> jak z toho se dělat. <laughs> <laughs> Takže to mě mrzí, je to oslabení zbytečný, myslím si, že ne, jako neoprávněný. Kometa je pro mě plná neznámých, Sice Mouzis se prostřílel na první místo tam, kde jsme ho asi, nebo před sezónou, kde měl být, takže se prostřílel. 20 gólů v pohodě. 20 gólů, jo, proto to říkám, hmm. že se tam do, do týmu ty Nená, jako nenápadně, dostal, vič. přesně tak. Do toho Kuba Flag od nového roku prostě hoří, do toho Fur v bráně skvělý. Já teďka očekávám, když jsme se bavili o Třinci, jestli se můj oblíbený hráč slovenský Tomáš Tomáš M. Taky jsem čekal, že to jestli, Jo, tak jako já prostě, když ho vidím na ledě, tak, tak ho hltám, jako hltám. A to je ono. Není to extra brustlář, není to tohle, není to tamto, ale prostě má něco, kvůli čemu se já na něj chci dívat. Jo. Jo? Takže čekám, jestli povstane, protože udělal letos pouze, pro něj pouze 20 bodů, je zvyklý navíc. Ta sezóna byla turbulentní jak pro něj, tak pro mužstvo, ale dostali se do formy, dostali se do čtyřky a teď čekám, jestli ten marci bude bude ten postrach brankoviště a, a, a mantinelu tak jako byl vždycky, jestli prostě jo. to tam přijde. No. Pony vítěz, to je to samé, takové hmm. typy jsou hrozně takový oblíbený i mezi lidma, že jak, jak NHL, já nevím, Peta Meruna, jak si tam přelzali, protože to je ten vítěz, že jo, tak si ho bereš na playoff, protože víš, že nebude hrát hezký hokej, ale ty účelné věci tam od něj přijdou. Tak. Tak. A já ještě jsem zvědavý na Lukáše Cingela, který, který, vyskočil, měl velmi produktivní sezonu na, na svoje poměry a tam je tam je jako důležitý, že on je přesně taky podle mě ten typ, který je v playoff hrozně dobrý, protože on je defenzivní, hodně jako schopný hrát dobře dozadu a nedělá, on nedělá takový ty hezký věci, ale dělá fakt hodně těch důležitých věcí, jo? že to je přesně ten, ten hráč do playoff, který ti bude hrát 20 minut a ani nevíš jak, kam ti dá gol. Jo, ani nevíš, jako, ty říkáš, to ne, on nedělá nádherný kličky, on jim dá dobře půk, což je podle mě hrozně důležitý. A já si myslím, že tohle to bude hokej, který Kometa bude hrát. Když třeba si pamatuju uh, Budějovice pod, pod trenérem Modrým, tak já tam čekám takovou tu změnu, že tam opravdu půjdeš k té jedno, hrozně jednoduché hře, všechno budeš tlačit do té branky uh, a, a, bude to fakt uh, takový, taková hra na ten totální účel, že, že, nikdo nesmí, jestli někdo tam zkusí Michigan, tak on mu zlomí ruce. Jako. Jo, to, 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 nepůjde, tam, tam to neprojde v tu chvíli. Jo? Tohle to já z ní jako cítím. A ještě se hrozně v této sérii. A v této sérii se ještě hrozně těšíme Kristiana Pospíšila, který ho zase já mám rád hrozně. To je podle mě takový ten hráč, který má taky úplně všechno. Jo. Zastě ten umí naštvat soupeře, umí naštvat svého trenéra, ten ti do toho zápasu umí vstoupit pět plus dokonce a stejně tak jako hetrikem. Hmm. Že to je Hrozně rozdílový hráč. No vlastně se utkávají dva kluby, které měli úplně jinou sezónu v tom, že Kometa strašný začátek, výborná druhá polovina základní části, u Litvínova tak trochu naopak. I tím, v jakým je Kometa flau, tak <laughs> už to docela přijímáme. Máš to tady. tam, jo, je to tam, jo, dobrý, jo. dobrý, dobrý, flau. Tak mi to vychází na Kometu, ale nevím, co vám neumím, tady u toho neumím odpovědět, takže použiju, použiju Kometa 4.3. Tam bych to viděl, jako, že to bude bitva do konce. Vychází mi to taky na kometu a já si právě myslím, že bude fungovat to, že kometa hodně přejde k účelu a, a ten Litinov je fakt hodně divoký, že ten podle mě hrozně krásný, krásný zápasy hraje a hezky se na to dívá, je to zběsilý, na což oni prostě dojedou. Takže 4 jedna Kometa. Uu. Tak to já jsem si myslel, že to právě bude ta nejvyrovnanější série ze všech. Máš těch krátky těch ty sérky zatím? 4-1, 4-1? Já tam vidím jak velký rozdíl. Hmm. To páté místo ti dali, zase... ale pak, že potopíš, to není od tebe hezký. <totipra> Hnedka už se napapal? Ne, jasem jasem se já jsem si že se najet, jasem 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 jasem. Spokojně, Ne, jako ale já si myslím, že to budou fakt jako, jako vyrovnaný zápas, akorát, že oni nedotlačí do té koncovky. Jo? Jo, jo. A myslíš si, že třeba když si vezmeme tu kometu, způsob hry pod trenérem modrým, takže to je takový ten černý kůň i do semifinále. Už jako koukáme trošku za roh, jo, ale vychází mi to trošku z toho, jak to popisuješ. Um, jestli ty hráči budou, jestli přejdou na takový ten jeho, ten bestiální mod, kdy on, on je fakt, to nemyslím blbý, jo, ale on na tebe působí, aspoň na mě to, tak když se na to koukáš, jako ten hrozně zlej trenér jo, který vymýšlí fakt ty vošklivé věci, aby tě nějakým způsobem rozhodil. Jako, já pořád mám v hlavě tu čtvrtfinálovou sérii s Pardubicema, kdy on tam fakt posílal tam otravovat toho šticha e, e, před Frodla. Ho tam, nechával ho tam prudit, že jo, tam, tam vytáhl hrachovinu z brány, jako měl s pocitem proto, aby ho naštval a pak potom za chvíli stačil zpátky. Jo. Jako, jestli bude dělat takovéhle věci, ten tým na to bude takhle reagovat, tak tu kometu budeš fakt nesnášet a ta kometa jako fakt může pokousat kohokoliv. Tak to jsme našel docela ošklivou identitu ovšem. A ah, jasně. Ale na, na, druhou stranu, pokud je to vítězná identita, tak si myslím, že ani Jaroslav Mudrý by se nezlobil. No, uvidíme, uvidíme. Já nemám rád tu bekovku, co nosí na hlavě. <coughs> Ale <coughs> já, já když to vidím... těch trenérů to prostě nemám rád. Já jsem takhle viděl třeba Tenhága, a je to prostě k trenérům nesedí. Mně taky ne, mně taky ne. Já když vidím, a teď Ježíš nechci, aby to vyznělo blbě by vůči Modrákovi, ale já když vidím, když má tu bekovku, tak já vidím prostě jedinýho slavného člověka, který mohl nosit bekovku a to byl František Filipovský. Ty boj, jako to, prostě mě ta bekovka ale nekoukáš tam... tam... To za humna v tomhle. Stupu. jako nevím, to, ne, to mě ne, že vadí, je to jeho věc, je to jeho, jeho identita, ale, ale mě to nesedí. Ne? Ale kdyby, kdyby, kdyby přihrali, vyhrali, kdyby teda. vyhrali titul, tak já doufám, že si k tomu vezmej fajfku. Hele, třeba ti to dá sežrat potom, až ten titul. Tu bekovku, ti jako... tu bekovku Budeme ji tady mít místo tady přesně, našeho... Přesně, to by se mohli vydražit. Bekovka je Mudrého. modrého. Hmm. Zní to jako sáska. Sparta Liberec. To je další čtvrtfinálová série. Jo, už se skouknul, už máme hotovo, jo? Je to tak? Kolik to dopadlo vlastně? Pojď nám to tady. Čtyři 1, 4 -1. 4 -1. to. Takže máme to jasný. Pardubice Hradec bude ta druhá. Já si teda opravdu nechám tady tohle derbíčko až na závěr dnešního zimáku. Sparta Liberec. Sparta dostala ten pobouchaný tým. Bude jí to sedět? Já jsem... Trošku na to koukám tak, jako že tahle série eh, Liberec Olomouc že šla do pěti, že by to mohl být takový ten jako cap-changer trošku, že Liberec, byť na Spartu umí, byť je to strašně kvalitní manšaft, tak má pět těžkých zápasů v nohách a myslím si, že Sparta je porazí a Hradec s má bude strašně těžká série, třeba ne, třeba se pletem ale já jsem viděl ten posto poslední derby v Pardubicích a Hradec byl dvě a půl třetiny velmi, velmi konkurenceschopný tým a skoro bych řekl, že jeden na jednoho nebejt sedláka, který to jakoby strhnul na tu, na tu pardubickou stranu, tak jeden na jednoho byl Hradec jako silnější. Takže, hmm. takže to si myslím, že bude jízda. Jestli teda jako Sparta úplně nechceš Liberec, tak jako Pardubice rozhodně nechceš Hradec. Na jednu stranu atraktivní, ale jako věřím tomu, že Pardubice drželi velmi, velmi, velmi olomouci, aby dostali právě toho pětizápasového unaveného předkolistu, který, ho prostě by měli větší šanci sundat jako velmi rychle. Souhlasíš? Jednoznačně. A třeba já hradic mám teďka nakoukaný z předkola, a tam to bylo naprosto jednoznačný s Vítkovicem, i když ty uh, výsledky vypadaly hrozně těsně, ale ten hráč byl s tou svou hrou jako tak dominantní, že tam jako kdyby Lukáš Klemeš nechytal, tak je chytal, tak každý zápas byl třeba o tři a víc gólů. Hmm. A pro Hradec je hrozně dobrý, že vyhráli ve třech zápasech a tak nějak se příjemně naladili a teďka měli čas i odpočnout, nachystat no se na to. A co je zajímavé, tak hodně lidí jako, mh, z těch dvou klubů tak slyším, že jako si to nepřáli, tuhle sérii. Ani Hradec si to nepřál. Kvůli čemu? A já si myslím, že se opravdu spíš bojí všech těch, no prostě toho, že ty východní Čechy budou hořet. Jo? Že ty emoce budou... Pojďme do toho, hele. No, <laughs> jako hořelo to už na fotbale. No. Já doufám, že nepřijde žádná vodověta v té hale hokejový, jo? A jako ty emoce tam mezi těma lidma budou ohromný. Hmm. Fakt, jako to tam, to tam cítíš, tam jako sociální sítě je jedna věc, ale ono to bude i v reálu, že jo? jo? Já... Doufám, že to neskončí jak, jak ve stylu nějakých těch 90. Těch, že budeš přerušovat zápasy a ukončovat Protože to. Je to bude fakt až tak hrozný. A oni za sebou mají nějakou sérii teď v poslední a, době? No ne, ale myslím si, že ono můžou spolu hrát třeba 6x, 7 si, že ty týmy se potkají hrozně často. Ty, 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 lidi budou furt řešit všude možný jako ten samý problém. Jo? Já se ptám na to, jako jestli uh, jsme tady měli v poslední době nějakou sérii právě playoff mezi Pardubicema a Hradcem. to je poprvé. Sérii ne, ale i to derby bylo, ten konec derby, těch posledních 10-15 minut bylo už jako o šarvátkách, už jako postrkanice, takový po ty mostrkanice, postrkování A a playoff bude jenom o tom. No, já jsem no, třeba my hele... se tomu nevyhli, tak pojďme na ty Pardubice s Radcem, protože tak jsme to plný, tak, tak, tak uh... trošku jsme tu Spartu teď jako hele, ty, to nejde, kary, to nejde, to nejde, hele. Za musí se... počkat ještě. V té Spartě se ještě vrátíme. No, takže Pardubice, Kolos, hráčky. Za mě, když vidím soupisku bezkonkurenční, co je, co je jako e, pro mě sedlák, odstřelený jinam, ještě než všichni ostatní. Opravdu ten tým táhne, jo, když zase zmíním to derby, táhne ten tým, je, je ten rozdílový i mezi těma skvělejma. Další věc, která by mohla fungovat, nevím, jak je na tom pozranění, a tak dále, jeut, hmm. který se blíží nebo má bod na zápas, plus minus. Já čekám, že se ve čtvrtfinále 100% ukáže. A třetí hráč, na kterého já jako v Pardubicích se vždycky těším, je Robert Kousal. Hmm. To, tam je to prostě. To je, to je, to je mašina na emoce, na, na, na fyzičku. Koucet. to. <laughs> to jako a, a speciální série s Hradcem je pro něj, dobrá. To si myslím, jo? že bude párkrát, že bude vyloučený za nějakou zájemnou nebo něco. <laughs> ne, to jsou, to jsou tři, tři věci, které prostě pardubice vidím já jako ty, ty nejdůležitější ve srovnání, a teď třeba i s tím hradcem, ta hra Pardubic mně přijde, samozřejmě taky organizovaná, ale občas tam vidím, tím, že jsou tam ty individuality, tak občas tam vidím něco víc individuálního, co může udělat rozdíl nahoru, ale taky dolů. Takže hmm. se uvidí v tom playoff, jestli to může ten tým potopit, anebo to můžou být tři momenty, které, hej, hej, díky tomuhle jsme tu sérii ovládli. Takže a, a, a některý starší hráči, jak se říká last dance, tak, tak u některých vidím takovou tu jako v takhle skvělým týmu poslední sezonu, kdy, kdy jsou ještě na vrcholu a, a, a bojím se, že když to neudělají letos, tak, tak to bude těžší. Takovouhle wow sérii jsme úplně na začátek playoff nečekali, co? No, je dobře, že tam jsou tyhle ty wow -série. Jako Já je vnímám jako všechny jako velmi dobře. Jo? Že to playoff je teďka to začíná teďka, že jo, to je finále všechno, je to hrozně našlapaný a tohle je teda jako ultra emočně a dobrá a věřím, že i hokej by bude hrozně dobrá. A já jsem třeba jako přemýšlel, a co, by se, jako, co by se vlastně muselo stát, aby někdo ty pardubice, ty hrozně silný se porazil, že jo, protože oni z základní části, když si vezmeš, tak jenom pětkrát se stalo, že neměli ani bod, což je opravdu, to jsme tady řešili, to je, to je jako brutální, když si to uvědomíš, jo, z těch 52 kol, to je velká síla. A ono se jako říká, že to playoff ti rozhoduje třetí útok, že jo, třeba. Nebo obrana, že jo. Že tak, kdo má tuhle tu hloubku větší, tak vyhraje. <laughs> Jenže u těch pardubic je problém, že oni mají i čtvrtý útok, třeba kolikrát lepší než ten druhý někde, že jo. Hmm. jo takže z tohohle pohledu si řekne, že ono to jako je neporazitelný úplně ten stroj. Na druhou stranu nemá Ale... Hradec tohleto právě tím systémem hry taky docela no, vyrovnaný? Počkej, tam je totiž podle mě jedna věc, když jsem o tom přemýšlel, jo, tak jak jsem našel takovou Mě by totiž zajímalo, jestli Pardubice a to se nám ukáže za pár týdnů. Jo? A, nebo třeba taky za 14 dní, jo? to kdo ví. To je pár týdnů. Je, jsou... jestli, jestli, no taky za týden to může být hotový, že jo? A teď je jako otázka, jestli Pardubice, kteří jsou fakt hrozně silný tím kádrem, hmm. budou Detroit roku 1997, kdy prostě tam se ti to jako sešlo po tom vypadnutí s Kloredem, kde prostě tam máš ty Eisenmany Fedorovi a, a ten hrozně silný tým ti vylez na horu a dvakrát vyhrla Stanley anebo budou New York Rangers z 90. let. Kdy tam prostě tahali Vejna Greckého a, a já nevím koho všeho, mě, měl tam ty vítězný typy, že byl tam Luke Robitel, Vejn Mark Messier a, a ono to tam v těch 90. letech, kdy tam to nakupovali pak dál, tak to vůbec nešlo. Hmm. Tenhle ten rok ukáže, jestli to je Detroit anebo Rangers. Jo. A já jsem na to moc zvědavý, zvědavý kam, kam to půjde. Protože ten Hradec, a přesně jak říkáš, není hvězdnej, nemá uh, takový individu individuality, ale poslouchá. Šlape, mají ten systém opravdu, jako, můžem tomu fakt říkat, že to jsou Martincovi děti, jo, protože on ten systém, když vidíš třeba i uh, Georgia Estefana, jo, který je, který je... Ty... Já, povídej, já jenom jako, vás poslouchám se zájmem. No ne, já, jako já skončím. Si k tomu dostanu, proč hlavu. Když vidím třeba Georgia Estefana, který, o kterém jsme tady říkali, i Komodor nám tady jako hlásil, jak on bude strašně špatný dozadu, že jo? tak v tom Litvinově jste viděl, že on si čekal na tu přeslovku. No, já nemám pocit, že když on je na hřišti, že by jako soupeř najednou ten hráč přehrával. Protože ono to funguje a ty hráči tomu věří a podle toho i pracují. Hmm. Mikeš, hlavu? No, já kroutím hlavou nad hradcem. Jako, jak je to silný manšaft, individuálně jedna jedna. Takhle, že každý, ale brutálně silný mančáv. Jsou furt pokupě, mají hmm. opravdu jako ten systém namáklej. A přitom jejich první lajna Peret, Tamáši, Jasper, Jasper, jak se to čte, nevím. Jasper. Jasper, jako, nevím, podle mě dva z nich mají 0 plus 0 za předkolo. jako. No. Jo, to není no. to není první lajna. Nebo jako v Ta... mých očích to není první lajna. A přitom to šlapou posunuli... no. jak hodiny. Oni to posunuli do do té fáze, že tam neřešíš, jestli jsi druhá, první, čtvrtá, to je úplně jedno. Protože vlastně oni jsou všichni stejný. Já máš tam jasně Olivera Okuliara, který jako... Ten je opravdu hodně schopný hráč, který čeká, že po sezóně půjde zkusit ten se tam prosadit ale na druhou stranu ty soupeři to o nich tak vědějí, že ty hraješ na, okul, že jo. Ty se ho fakt hlídáš. A on to má hrozně těžký, protože tam je sám z tohle pohledu. Teďka je mu pomohlo, že tam je Kevin klíma teda ještě, což je taky takový jako živel, ďábel totální, se hrozně líbí, jak tam lítá s tou svojí bílou hokejkou, což, což jako není rozhodně slepecká hůl v tomhle případě. To je takový jako hezky, Signif, signifikantní za mě, jako já se vlastně bojím, asi tam jdu s tím bílým plackem, a já na sebe upozorním, jo, to, já ty kvůli věci mám rád. A teď vidím, že jsem zapomněl při tom součtu útočníckým ty vole, Zohorna, Radil, Kousal, ti taky budou asi přes kilo, viď. To taky asi bude 100 plus let. Co? Myslíš? Myslím, Myslíš, že ne? Tak všem je, tady tím lehce hmm. přes 30. Hmm. Hmm. No, tam jsem to nespočítal, tak se když tak omlouvám. Dědeč, dědečkové omlouvám. Se, když ale každopádně to. z uh, Zní mi to jako super souboj dvou stylů, teda hmm. jeden tažený víc trošku přes ty individuality, ale strašně silný individuality ve všech lineách, druhý jako vyloženě prostě ten systém. Bude to jako dobrý hokej v tomhle v tom směru? A já se ptám, bude to stačit? Hmm. Co bude stačit? <laughs> já si tady netroufnu odhadovat, jo. Teď, když, když řeknu, když řeknu, že vyhraje Hradec, tak řeknou, no jo, Pardubky ho vykopli, tak ty vole, teď se jim stí, vole. když řeknu, a, není to tak, vyhrajou... a není to tak, když vyhrajou Pardubice, že no jo, ty vole, Pardubák, oh jo, natržuje, ty vole, ne, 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 podle mě to skončí 4-4. <laughs> Poprvé, nebo pozor, pozor konspirace. A teď se rozhodne, že se jim zablokuje kvůli tomu loňskému dopingu všechno a budou Vítkovice hrát, aha. Jo. Yeah. Jo, no. Probere se, probere se všechno a řeknou, no, řík, my probere. jsme je vlastně nepotrestali. Já myslím, že to se možná probudí právě po tom štet finále, kdyby to nevyšlo na stranu. My jsme je vlastně zapomněli potrestat, ty kuky jedny. <laughs> Naběj, Nevím. Naběhnou tam jak Dánové na Euro 92, hele. Přesně, jo, přesně, Měl přesně. hele, abym uh, to všechno. No, ale, řík, ví, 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 já si myslím, že Prohradec jako ono to zní možná zvláštně, jo, ale Prohradec je hrozný plus, že hraju s Pardubicema. Protože můj pocit je, že kdyby hráli se Spartou, Sparta je vymyle 4-0. Hmm. Protože tam nebudou hrát roli ty emoce žádný. A ta Sparta má jako opravdu... To je ten nedvěd, o kterým jsem mluvil. Hmm. Má, má fakt velikánskou, velikánskou sílu. Sparta má stejnou sílu jak Pardubice v podstatě. Plus, minus, když se takhle vidíš, jo? A, a tam by bylo jen čistě, jen by byla jako kvalitní tým proti kvalitnímu týmu navíc kvalitním hráčům. Tady ti budou hrát do toho roli různý ty vstupy okolních vlivů. I když jsou tam cizence jako do velký míry v Hradci. No jasně. Stejnit, budou tam cítit stejnit, jako hele, to, vem, že to je prostě to si si takový Jeremy Blaine, ten, ten už zůstává i přes léto v Hradci, to jako, jasně, že to je Kanaděn, ale je to Hradečák svým způsobem, on to cítí, tohle už taky, jo, to tam je. Jo, já proto z tohle pohledu favorizuju samozřejmě Pardubice, protože jako um, jako podle mě Možná tak Radek Šprněr, což je velký fanoušek Hradce, tak ten by tady tady jako řekl. Toho že... už nevidíme v níčem, než s tou <tějí> <do prkinka. tějí> že, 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 že Hradec postoupí, ale jako logika ti velí, že uh, musí říct ty Pardubice. Ale, ale fakt čekám, že to budou mít strašně těžký. Tak když už se k tomu takhle vykotil, tak řekni teda ten svůj typ. 4-2 a, a žádný zápas neskončí o víc než gol. No keš, Musím? Tak já, řeknu, i tak já, řeknu, tak já řeknu 4-3. Já si myslím, že to bude v... pro 7. No 4-3, kdo začíná doma? Jo, já to beru z pohledu, z pohledu... <laughs> Ty už ani nejmenuješ. Výše Takže, <laughs> Já to řeknu za Mikaše. Nepodsouvej, ne, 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 ne. Jsem toho, <laughs> Gěstí tohoto, naší... jsem pr... tohoto, jsem prost. Gesti naší lazenivé večeři, no. Pardubíče. <laughs> pardubíče. <laughs> No každopádně, ty jsi říkal, východní Čechy budou hořet. A těšíš se na to spíš, nebo z toho máš Jasně, takový mrazenost. Jako divák, tady? to bude pecka. Strašná. To jako narvaný, nebo aspoň Pardubický zimák bude určitě narvaný, nevím, jak ty te, Teď to měli bude problém. Taky narvaný. Ale asi bude, protože bude, tam přijedou i pardubáci, že ono to vyprodá obojí. A bude bordel. Bude ale bordel bude v hlediště. Bude bordel tohle. v, hradišti, v ledišti, bude bordel na ledě, bude to jako. Myslím si, že to bude jako. Extra emoční, jako lidi budou nabuzený, budou řvát na ty rozhodčí, prostě bude to, to Bude to binčus, jo. Bude. Jako ono v tom hradci, kde jako samozřejmě ten zimák není tak velký, ale tam ten tlak na ty rozhodčí bude mnohem větší než v těch Pardubicích, protože tam to podle mě na tebe působí, jako jak to máš tu ohromnou tribunu na to stání za tu bránou, jo, a cítíš, že to je tak všechno jako stísněnější, že se tam cítíš jako hůř než v těch Pardubicích. Jo, tam jo. si hraje dobře jako domácímu týmu si myslí. My měli pozvat nějakého rozhodčího do podcastu, aby nám to řekl, kde to je nejhorší. <laughs> No každopádně ještě teda mě popište tu východu českou rivalitu, protože se teďka zrovna stříhal zápas pár, Hradec Pardubice a sedím tam, zrovna jsem to stříhal, že manželky Strejda, velký fotbalový fanouš, říká, hm, oni se nesnášejí, ale nikoho v republice to nezajímá. <laughs> tak takových věcí je. Takových derby, jako který v uvozovkách nikoho nezajímá. Jako, jaký derby tě zajímá? Mě zajímá fotbalový derby Sparta Slavia. Hmm. To je prostě... Derby. Já ještě vnímám teda Sleský derby, jako hodně vysoko, že ho? no, to Maní já už popala. vůbec. To hmm. já už vůbec. Jo, taky ne, ani trochu. No. Jo, jo. Ale jako Sparta je to jediný, jediný, co ti řeší celá republika. Jinak ty ostatní věci se ti dotýkají hlavně těch regionů, že jo? máš Plzeň Karlovy Vary a, jako Spartoslávy v hokeji, to taky neřešil nikdo, že? Jo? to prostě řešili ty fanoškovský tábory. A myslím si, že Pardubice Hradec budou ty lidi řešit ve chvíli, kdyby se Hradci začal dařit, možná v souvislosti s tou pohledu, jak říkáš, že ty Pardubice nemáš obecně rád kvůli penězům Petra Dětka. Takže jako... Já jako... neříkám ty, jako ty to fanoušci těch prost, ostatních... Těch, já to řeknu těch, jako těch fanoušci, Alan, Prost. Fanoušci <laughs> ostatních klubů, že jo? To je jako škodolibě, by se posmívali, kdyby náhodou hradec svět. V tu chvíli to může, může mít jako takový ten... Co vtáhnout všechny lidi, no. Se na tohle to fakt těším. Dobrý, uh, pojďme teda ještě na závěr probrat sérii Sparta Liberec. Jasná záležitost, možná nejjasnější ze všech těch uh, sérií, o kterých jsme se bavili, nebo to určitě vidíš ne, tak, že určitě ne. Liberec přijdou, pořádně potrápí. Ano. Spartu? Přijdou mi všechny vyrovnaný a Pardubice Hradec nejvyrovnanější. já bych to řekl. tak. Liberec je skvělý mančást, liberec určitě na Spartu nechci říct umí, ale, a čím ale prostě umí? Uh, má skvělý pohyb. Liberec má skvělý pohyb. Má vyrovnaný liny. Uh, zatím se jim neprobudila ta, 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 ta mladá rychlovský najman Flynn. Flynn zatím, nevím co dneska teda, to bych kecal, jestli náhodou nemá hetrik, ale zatím měl, měl 0 plus 0, ta lajna byla ještě taková spící, ale určitě, určitě do toho promluví, takže, takže Liberec je, nechci říct podobný hradci, ale taky vyrovnaný lajny, skvělý pohyb, Ať je, to, ať je to stará lajna nebo mladá lajna, tak ten pohyb tam je prostě, takže, takže určitě Liberec nebude odevzdaný, ale, ale Spartě pomůže těch, těch libereckých pět zápasů v nohách. Hmm. To taky cítím hodně. Uh, já si myslím, že uvidíme teďka nejsilnější Spartu v playoff za poslední roky a věřím tomu, že metodia, styl práce Pavla Grose tam dá do toho playoff opravdu něco navíc, protože tam je důležitý i, že on sám vyhrál. Sám vyhrál Německou ligu Miloslav Hořeva taky vyhrál, tady, vyhrál Extraligu a věřím tomu, že uvidíme jakou hrozně disciplinovanou Spartu, která bude měnit tempo hry, stejně jako Filip Pešán, tento to taky umí. Čekám velký tenerský šachy a proti Liberci bude hrát to, co říká Mikéš, těch pět zápasů, protože to je krutý a těžký, ale na druhou stranu je to předkolo, tak to má být. A já si myslím ale, že to skončí 4-0 pro Spartu. Hustý. Takže vlastně jsem ti to měl dát tobě, tu otázku. <laughs> Pro mě Sparta si, má nejlepší trenérský štáb. Ten se mi líbí, bo mě se líbí nejvíc. Pak ještě se mi líbí Třinecký, ale to teď nerozebíráme. Takže Sparta je dobrá v tom, v tom trenérském štábu a odráží se to, to, co říkal Pavel v té organizaci, kde jsou opravdu jako je, je vidět, že, že dělají něco, co dělat chtějí. Hmm. Spousta dobrých hráčů, a vidím tam ty žolíky Forman Buchtele, který jsou takový ty, takoví ty pro mě, který budu sledovat, že by, že by, mohli třeba jeden zápas vzít na sebe a, a udělat nějaký rozdíl zrovna těchto hráči, že, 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 by se mohli v tom playoff jako, takový to jako povstání a, a, zase se připomenout, hej, jsem tady a jsem zatraceně dobrý. Takže... A co z si jen, ten se taky připomene? V té, za keri, jo, že tady? za keri má 8 zápasů 2 plus 1, takže, takže evidentně to může být trochu lepší a teď jsem některý zápasy, nebo spoustu zápasů jsem neviděl, takže nemůžu soudit, jak se posunul herně, ale, ale mužík má 1 plus 2 za 27 zápasů a Kasi má 2 plus 1 za 8 zápasů, takže... Vyští rok nehrál, že jo, ještě? Nějaký posun tam být musí a, a třeba teď je to, že už řekne ano, jsem ready a teď něco uvidíte. Hmm. Takže, takže je takže to jako... Tip? Je to jako na prvním zápase, jsme se těšili na Kasiena, tak já se na ně těším zase na první zápas playoff. A můj tip je Sparta 4-2. Sparta Ještě úplně na závěr se zeptám k pardubicím Spartě, který tým na vás působí jako víc ready na ten playoff hokej? Tyhle ty dva budou soudit, až budou ve finále. Hmm. Jo, teď, teď, je to čistý odhad, hmm. teď je to čistý gamble. Až budou ve finále, tak řeknu, koho favorizuju teď vůbec. To je no. tak, tak strašně daleko. Strašně daleko. A, strašně. a, čeká je oba dva jako velká spousta práce. A se tam dostat. A třeba jsem i hodně zvědavý na Marka Zadinu, který očekává opravdu první playoff v roli hlavního trenéra. Tady uh, minulé, minulým díle Petr Děry, který vykládal, jak se to celý se běhlo, že on si o to co zeptali a řekl si o to, že si věří, chtěl dělat opravdu hlavního trenéra už, že ta jeho role, nebo ten jeho čas přišel a ten tým je hrozně kvalitní, ale ten hokej už není, nejsou do kdy to opravdu necháš jen na těch hráčích, toho trenéra tam potřebuješ, musí dělat ty zásadní rozhodnutí a ty týmy tady jsou fakt, máš jich tady víc silných, takže to není jen o tom, že necháš tam Lukáše Sedláka dělat si to, co si myslí, že je nejlepší, ono to nějak dopadne. Nebudou potřebovat i, i silného kouče. Jsem zvědavý, co předvede Mark Zadina, protože to nevíme, neukázal nám to do teďka, jo? bude to jeho první velký playoff. No tak neukázal, tak přece jenom už něco odtrénoval. Ale playoff play, -off, play -off ne, playoff ne. Víš, jo, to, to ale tak můžeš je... vidět nějaký známky přece, ne? Jako v těch zápasech, jako co udělal za nějaký zajímavý trenérský tahy, jak šiboval s pětkama, jak reagoval během zápasu tak tam z těch padů by těma pětkama úplně nešíbuješ. Hmm. Já zase budu říkat tak, jak jsem řekl, že Sparta má trenerský štáb, dobrý, že já tam vidím tým trenerský. A Marek Zadina je tam poměrně sám. Jo. když se takhle řekneme, tak fakt jako ten trenér, ten zkušený trenér, který má něco za sebou, tak myslím si, že má za sebou tituly s Třincem, kdy byl po boku Václava Varadí, no ale pak tam má v tom svým trenérském štábu Petra Sikoru, který vlastně trénovat nikdy moc nechtěl. A to vnímáš jako spíš, aby tam někdo byl a hmm, František brázdil ten brankářů, ten se strává ten ti jako s ničím asi úplně ultra, ty ho nepotřebuješ na nic jiného, ty potřebuješ, že ti vyladí brankáři, který teda pár dobice mají hodně silný. A pak tam máš Víta Černohouse. Víta Černohouse z Přerova, uh, skill coache, který pracoval s, s, s hráčima NHL, chystali a teďka to je jako jeho fakt první štace, protože najednou u Pardubic působil taky jako skill coach a najednou pojď dělat asistenta je velká výzva. Nevíš, jaký ten trenérský tým je. Je hrozně neskušený, trenérský, hrozně neskušený oproti Spartě, když to porovnáš. Hrozně. Každopádně, když si to schrnu, tak tady typujete oba dva bez jakýhokoliv, neříkám mrknutí oka, ale zaváhání favoritů Pardubice, Kometa, Sparta, Třinec, tak je určitě na co se Já těší. jsem Pardubice netipoval. Já Ten jsem se tomu vyhnul. První. Já čtyři? jsem 4-3, jo, vlastně musel jsem, já jsem musel, musel. já jsem řekl 4-4, já musel. jsem řekl 4 nebo 3-3, no tak jo, tak jo, máš pravdu, máš pravdu. Dobrá, uvidíme, jestli se tak dopadne, já děkuju moc krát za to, že jste si oba udělali čas, Mikeši. Děkuji. díky. Děkuju, děkuju. A taky díky tobě, Rešavko. No a taky díky a uvidíme, jak dlouho Mikeš bude nosit svůj playoff Doufám, že, doufám, že, doufám, doufám, tam že je? Příš, je? tam, je tam. Doufám, že příště ho uvidíme nefoukej, taky se strništěm ještě. tak silně. Nebo dveřma tam někdo, jo, hlavně. <laughs> dobře, dobře, dobře. No každopádně, tak pak s tou bude knír, jo. my jsme se stejně měli o něco vsadit dneska. Já si taky furt, mě to tam chybí. Hele, chybí oši. mi tam sázka. Ale já, já, jsem, dával sázku na titul Třinec. Takže já půjdu jo, přímo třinec. na titul. Takže bychom Můžu bouchli jako titul ty vole. Já potěším, doufám, že potěším Tomáše Divíška, aby se na mě nezlobil, když jsme mu tak natřeli Kasiana na, první, <laughs> na, prvním zápase, takže divochu, věřím, že se budeš fotit. Hmm. No tak já zase jako byl by, bylo by... Na tebe by bylo by blbý, kdybych řekl to samý, co říkáte ten z vás dvou, že jo? A je tak jako, ne, a bylo dvě, by to blbý, ne, to je takový srabácký, to je a takový, prostě tak, řekni, že... co si myslíš, ne? A já mám rád vždycky ty překvapení, jo? Víš, <laughs> kam já brousím teď? Pak odmítá moji tezi, že je špatný typer a jsme zase na začátku, to je ono. Dobře, tak jsme do toho navalil, tak Pardubice, no. Kdy? Tak uvidíme, jak nám to dopadne. A kdyby to vyhrála kometa, to, to vyhrála či, kométa, či, tak či, vám či. budu říkat, já vám to říkal. Pazáně, <laughs> repete, nebo půjde někam jinam? Půjdeme jiná. Půjdem to by být. bylo už ohraný. Základní část je jedna věc a, a playoff je. playoffs, prostě, hele, playoffs je druhá takhle, věc. Takhle, uděláme to takhle, že ty, ty dva prostě zvou toho, kdo vyhraje a kdyby to nevyhrál ani jeden z nás zvou, tak se nažere tady Tomáš. To, to all you can eat. A je to. Zase <laughs> jak předtím. No a je to. Ok. Všichni se najdou. Tak uvidíte si necela. playoff, je to super. Bude to pecka. Ty, A ty se netlem. Každý, ty to říkáš po každý. Teď to je vždycky Pecka. teďka to bude ultra pecká, to bude nářez normálně. Dobrý, nebudem to prodlužovat dál. Já vás ještě vyzvu k tomu, abyste si pustili zimák z minulého týdne s Petrem Dětkem, protože to byla opravdu dvouhodinová nálož, přesně tak, jak pravý titulek. Stojí to za to jeden z nejlepších dílů jakýkoliv diskuzního pořadu v Česku, jaký jsem viděl. Musím říct, hands down. Zdravím všechny z druhé části Zimáku. Moc krát děkuju teda ještě jednou Mikešovi, Ryšavkovi. Děkujeme i vám, že následujete a dáváte nám props a raketovi nám vzrůstá sledovanost, poslechovost. Strašně si toho vážíme i vašich pěkných komentářů, hlavně na naše experty, který prostě jsou bedny, stojí za to je poslouchat, s nima se vidět. Mě to moc baví, doufám, že i vás. Mějte se krásně, najdete nás všude, kde nás jste do našli.